たくても。Questo già che per gare. Yo. Schierozo. Thank you.
Yes. This is Shibito. Asuke! Ježiš, kluci. To snad ne. Běž, Rozo! Metr je krásný. Let's get out of
tohle je škoda, fakt, to zahodit. Hezký, hezký to bylo. Bírko, ty jsi štala. Hezky, Rozo! Běž! Jo, běž si pro to. Hele, balón, ještě se to mě. A běžte. Běž! Jo! Máš tam Rozu, sakra, ty trdličko. Běž! Jo! Hezky! Pěšte. Vysvětlím. Okay.
Zostaňte se! Zostaňte se! Pěkný! Kluci, tam. Hezký. Sakra. Máš kopačky? Děkuji. Ježiš, mara hezky. Cože, já tě neslyším, protože mluv na mě. Počkej, já si chtěl dělat klíčko. Ne, dvě pěšky, naši dali dvě pěšky. To je za vám, to je to, to je další čas. To ti dá. Rozi, jestli si to zlomíš znova, tak mě klepne. Petroviče, dorovnejte! Pojď se nahoru, Adame! Dorovnej!
Dajte si to, jste šance budovat, ne? Jebě to. Ježiši Kriste, chlape. Nemůžu teď, prosím tě, mám pačka hrát. Yeah.
Я ее еще могла. Kluci. Ježiši, Rozo, hezky Rozo. Běž! Je tam. Krásný!
Pěkný. Nechci, to se mi z vás klepne. Vím, prosím tě, je to, my jsme dali 4, 5, 5, 4, a my jsme dali 3 pětky. Ale nevím, jak to prochopit. Teda. Hele, a jestli to prochopne, vy jste to byla maminka, že jo? Já jsem si říkal, že jestli... Teď dostali vyrovnávací pětku. Hezký! Ježíši Krista, já teď vůbec nevím, co... Běž, běž, to běž. Thank you.